ředitel regionálního sdružení územní spolupráce Těšínského Slezska pan Václav Laštůvka. Po položení kytic předá ředitel muzea Těšínska vzácným hostům pamětní medaily k odhalení pomníku. Následná hymna Euroregionu Těšínské Slezsko Šlansk Těšínský ukončí dnešní slavnost i celý projekt Česko-polské přeshraniční spolupráce Revital Park 2010. Jménem organizátorů dnešní slavnosti děkuji vám všem, že jste se stali svědky této historické události. Složte ten pana zvona, že vydač. Yeah.